Urania uvádí. Kouzelné příběhy tří vlčích mláďat a jejich přítele, kterým je starý, moudrý býk Tatonka. Společně putují přírodou a zažívají neuvěřitelná dobrodružství. Tatonka. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno zpraví. Znáte Bořka, šikulu. Pan Moudrý hlídá pejska. Copak? Pomalu, Micko. Tak, je to naložené. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem! No, snad. Ty bys chtěla něco k snídani, Micko? Promiň, jsme moc velcí a do kuchyně se nevejdeme. Tak poběž ty mi, hodný pejsek, jen hezky pojď. Ne, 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 ta lampa se s tebou nechce kamarádit, poběž. A pro pána... Jsi doma brzy, drahý? Ahoj, čípak si, pejsku? Tak to je Timmy, pejsek paní starostové. Odjela na dovolenou, víš? A požádala mě, jestli bych se o něj nepostaral. Pochopitelně jsem souhlasil. No, strýček Bernard teď musí zase do práce. Papa, Timíčku. Ale já jdu dnes na návštěvu k sestře a tady ho samotného přece nenecháš. To je smůla. Tak toho tedy budu muset vzít sebou. Jen doufám, že budeš hodný chlapec. Bořku, proč do toho domu dáváme dvoje vchodové dveře? Protože tu teď budou dva byty, Julčo. Jeden nahoře a jeden dole. A každý byt bude potřebovat vlastní vchod, že ano? Jasně, už chápu. Dobré ráno, pane Moudrý. Ahoj, pejsku, čípak ty jsi? No tak, přestaň, sedni, Timmy. No, sedni, chlapče, to je Timmy. Bez paní starostové, starám se o něj po dobu její dovolené. Oh, je tak miloučký. No, Timmy, nech toho, to by stačilo. Nemám na tohle dovádění čas, přestaň, slyšíš? Timmy, pojď ke strýčkovi Bernardovi. Strýček Bernard. Slyšel jsi? Okamžitě z té míchačky vyskoč. Já ho radši vyndám, pane Moudrý. Pojď sem, pejsku, pojď ke mně. Tak a je to. Hodný kluk. Je třeba zůstat klidný. Já jsem klidný. Mám je dneska hodně práce, to je vše. Pane Moudrý, myslím, že by ty mi potřeboval vykoupat. O, ty mi, podívej na sebe. Bořku, co si s ním jen počnu? Vezměte ho na dvorek. Je to hned za rohem. Týna vám pomůže ho umýt. Skvělý nápad, Bořku. Poběž ty mít jeden umouněnče. Tohle nedělej, ty mi. Nezlob. Neboj se, Luďo, chce se jen kamarádit. Opravdu? Co se to, pane Moudrý, co se stalo? Jen pomalu. A ještě, že mám na sobě pracovní oděv, pejsku. Jsi dost špinavý. Ano, omlouvám se vám, Týno. To je Timmy, pes paní starostové. Skočil Julče do míchačky a trošku se umazal. Jejda, ten to vyvedl, ale to spravíme. Dojdu pro vodu a pro šampon. Mohu si od vás zavolat, Týno? Nestihnu přijet na sjednanou schůzku, musím jim to oznámit. Samozřejmě. Poslušte si, pane Moudrý. Sedni si a zůstaň. Hodný pejsek. Co pak je, Micko? Myslím, že jí Bořek zapomněl dát snídaní. No, tak to, abych ti něco donesla. Kdyby tu tak byla Týna, aby mi ty dveře podržela.
pomalu, Božku. Tady máš, Micko. A teď ještě donesu vodu a šampon pro Timíčka. Pro pána. Už to nesu, Timi. Teď tě trochu... Timi? Timíčku? Oh, pane Moudrý, máme tu malý problém. Hmm? A jaký je to problém? Jde o Timíčka. Vypadá to, že... utekl. Utekl? Ale to ne. Timi! Timi! No jeminačku, co se děje? No tohle... Co se to stalo? Kdo mi převrátil popelnici? Tak, podařilo se. A teď je čas na oběd. Jedem, parto, zpátky na dvorek. O, a zapomněl jsem, můj mobil. Dobře, a teď na oběd. Timi! Timíčku! Haló, pejsku, ke mně! K noze! Ahoj, Týno. Zdravím, pane Moudrý. Tak už je pejsek pěkně čistoučký? Ne, Božku, je stále špinavý a navíc ještě někam utekl. Já to vezmu. Zmizel? A kam? To netuším, Božku. A jestli se mi ho nepodaří najít, bude se paní starostová zlobit. Co si jen počnu? Pane Moudrý, to je pro vás. Pro mě? Ano, paní starostová. Jejda. Paní starostová, ano, velice vám děkuji. A Timíček? O, ano, je v pořádku. Ano, má se báječně. I kdyby chtěl, nemůže se mít lépe. A je také čistý, opravdu. Ano, ano, pěkně čistoučký a je tady. Vy s ním chcete mluvit? Ach, ich, tak tedy, ano, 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 samozřejmě. Pojď sem, Timíčku, panička s tebou chce mluvit. Ne, ne, není nachlazený. Já je zdravý. Viď, pejsku. Huf, huf. Ano, asi nějaké špatné spojení nebo tak něco. Ano, s Bohem. Tohle je velmi naléhavé. No, promiňte, Božku, ale musíme toho psa hned najít. Nebojte se, pane Moudrý. My ho najdeme. Dobrá, takže parto, pojďme ho hledat. Doufám, že ho najdou. Našli ho. Ne, to ne. Pomoc, pomoc. Jdi pryč. Jsi strašně špinavý. Já tě nechci. Tady po něm také není ani stopy, pane Moudrý. Řekněte, co si mám počít. Co jen budu. Haló, Týna. Pomoc, pomoc. To zní jako Luďa. A Timi? Timíček? O, chvála Bohu. Musí být na dvorku. No, jen pomalu, pomaličku, sedni, Timi. No, Micka ho přivedla zpátky. Výborně, Micko. Je mi to moc líto, pane Moudrý. Nikde nic. Timíku! Micka ho našla. Teda, ty jsi ale chytrá kočička, Micko. Ano, a nyní nastal čas na koupání. Bernarde, co dělá Timi ve tvém oblíbeném křesle? Zdá se, že se mu tam líbí. To je pěkné, drahý. Chtěl bys kousek masíčka? Jistě, děkuji, Barbaro. Po tom všem, co jsem dnes zažil. Kde pak, to není pro tebe, Bernarde. Koupila jsem to pro ty míčka.